Tak, já jsem se docela nabalila, ale už je mi vedro. Teď jsme tady v takovým zákoutí, zátiší, tak nefouká. Ale já mám pocit, že zase na sluníčku je nějakých 16 určitě. Takže užíváme si podzimní krajinu, je to nádherný. Musím říct, že čím jsem starší, tím ten podzim mám radši. Nikdy jsem ho úplně jako zvlášť nemilovala, ale člověk se mění, stárne a jeho nějak priority se taky mění, že jo? Nebo i věci, jak vnímá. Takže musím říct, že ten podzim je fakt kouzelný, barevný a zítra se nám mění čas, takže bude ještě dřív tma. A musím říct, že to mi jako na tom docela vadí, ale prostě beru to tak, jak to je, protože s tím nic neudělám. Takže holky měly teďka 2 dny prázdniny. Včera kompletně celý den pršelo, takže holky byly taky unuděný. Ale Sárinka ve čtvrtek začala kašlat, tak jsme nevěděli, co z toho bude. Měla i teplotu, takže dneska už je teda v pohodě bez teploty a má trochu rýmu akorát, takže zůstali doma s babičkou. Ale myslím si, že v pondělí půjde, že to zvládneme. Takže dávám jí baobab, vitamin C, šípkový čaj s medem, nějakou medicínu, ještě máme od babičky něco, taky nějakou medicínu přírodní, rýmovník a šípky. Taková opravdu medicína, likér do čaje. Jsme dokoupili nějaký kroužky a pokud tady mám nějaký psí diváky, nebo jenom možná i pro zajímavost, tak vám ukážu potom, s kterýma takhle kroužkama máme dobrou zkušenost. Ta značka se jmenuje Peach Dog, je vtipný název, ale jsou fakt bez vany. My máme doma teďka aktuálně nějakých 5, velký, malý a jeden třeba v autě, na trénink, na cvičák, doma, různě a jsou fakt teda skvělý a nejsou ani drahý a kvalitní, takže ukážu vám potom doma, doufám, že si vzpomenu. Slouží to vlastně i takhle jako aport, i na přetahování, na hraní, různě, jako může do toho vlastně pejse kousat, zoubky si krásně brousit, ale nezničí to, nebo aspoň ne hned. No jo, to je naše nejoblíbenější tohle. Bez kroužku se ani nehnem. Takže taková naše pohodová sobota, ale nikdo nikde. Přitom je fakt hezky, ale prázdno, všude prázdno, tak nevím, kde jsou všichni. No to je krásná procházka, že? Chyť ho! Já jsem si vzala čepici, půjčila jsem si čepici od Holex, Pepka, jak jsem mu ukazovala. A je teda úplně super teplá. Ale dneska jako úplně takhle nepotřebuju, ale abych to nezakřikla, protože já vždycky, když si nevemu čepku, tak fouká. A když si ji vemu, tak samozřejmě nefouká, že jo? Klasika. Ale za mnou ty stromy barevný, to je taková krása. Sluníčko hřeje. Je to prýma. Jako i podzim mě baví. Ale včera teda to bylo jako hnusný počasí a to prostě s čajem pod dekou doma. Svíčky jsme zapalovali a taková pohodička u her. No, fakt úplně celý den pršelo. A to zase teda jako asi nemá rád nikdo, že jo. No a jak přijdu, tak si dám kafe, dám si buchtu, ještě máme. A budu pro vás to dělat vlog, kde mimo jiné stříhám i El Nino event. Takže vzpomínky, moc krásné vzpomínky.
To je zkratka. Já. Tady spadneš, tak tě vytávat nebudu. Megy, pojď, jdeme. To je bažina, co? Tak, mám krásnou dekoraci do vázy, ale za hodně vysokou cenu. Jsem popíchaná od kopřiv a dožerná od komáru. Bože, a to je příští ten listopad a komáři pořád se tady drží. Růza. Tak tohle jsem ještě neviděla. Taková krajina zbarvená v podvečer do růžova. Úplně odstín do růžova všude. Tak, ještě jsme se vydali na Halloweena, holky mě překecaly, takže máme dětský punče. Já mám dospělácký s rumem, když už tak už. Tak, ale máme asi 11 stupňů večer. Kolik je? Už šesté. Přesně na 6. Tak není úplně zima. No, tohle jsou naše nejoblíbenější kroužky. Máme asi 4 doma, možná 5, protože máme ještě jeden takový větší. A takhle se s nima dá bezvadně hrát, aportovat, zabavit na dlouhý chvíle. A je to značka Peach Dog a jsou fakt skvělý. Nestojí moc, myslím si, že kolem 250 korun a můžu do toho pejsci takhle kousat a není to hned zničený, protože tady ten už třeba máme dlouho. Tady ten taky už podle toho vypadají, ale prostě... Je to naše nejoblíbenější, že? Bez toho nemůžeme na cvičák ani na procházku, protože by nám chyběly. Tak, zkusím najít nějaký odkaz a dát vám pod video, kde si je můžete třeba taky koupit. Že? Jsou bezvadný. Tak. A mají nejrůznější ty velikosti. Tady ty jsou, myslím, střední, pak mají ještě jeden větší a no, několik těch velikostí tam najdete. Tak, co to máš? Máme teďka takový hrací období, že? Hrací hodinu. Kaž, co zas máš? Tak, jdeme na ty kroužky. Nekluko. Tak, byli jsme s holkama pro oběd. Ve škole. Takže krásné pondělí. Máme... Megy hodí ve věku. Tak máme asi 30. října. No, je asi 11:30, my jdeme s holkama pro oběd. Nakonec jsem je nechala ještě dneska doma, ale zítra už pomažou. A spíš to jsou hračky, že ráno nějak kuckali záhadně. Ale to je domy nic. Takže tak. Takže zítra pomažou do školy. A máme půl dvanácté, zítra máš keramiku, máme půl dvanácté a je takový, já nevím, 17-18 stupňů na sluníčku, nám je vedro, máme, holky mají jenom mikiny, se vyslíkly, takže máme za 2 dny listopad ve středu, že? Skutečný teplo, sluníčko, je to paráda, no. A holky mají špagety na oběd, vždycky, když jdeme pro oběd, tak mají špagety s nějakou boloňskou. Podívejte, co mi dneska přišlo. Já moc děkuju holkám za takový nádherný podzimní věnec. Poslali mi to vlastně jako poděkování za moji tvorbu, takže děkuju moc krát. To jsem fakt nečekala. Takže pokud chcete nějaký krásný podzimní věneček, nebo už i zimní, mrkněte na Ze srdce věnce. Tak, a někdo se mi dá tady do toho dobývá, že? A já jdu na světlo a chci vám ukázat, dávala jsem si na rty tu novou matnou rtěnku od L'Orealu, nebo matnou tekutou rtěnku. Matný tekutý lesk možná. Od L'Orealu je to odstín 240 a dostala se mi teda na El Niño eventu jako dárek, mimo jiné teda, ale je fakt bezvadná. Mám pocit na to, že je matná, tak není nepříjemná na rtech, naopak je, řekla bych, že i dlouho držící, protože už jsem ji dlapila a dívejte, mám ji už asi takový, já nevím, 4 hoďky na sobě a pořád dobrý. Takže za mě palec nahoru. Tak, schválně si poznáte, co to je. Halloweenská večeře? Jo, ale je to dýně. Tady má oči, tady má pusu a tady má nos. A nebo říká, že mi tam něco chybí.
Jo, špičáky. Tak to je paráda. Já mám dort, Halloween slash dort. Ukaž, jak se jmenuje? Trick or trick. A co to trick máš? Or trick. Halloweenský dort? Ano. Tak ano. Dobrou chuť. Co podívat, Sára? Je kreativní Mařenka. Já vám přeji krásné dobré ráno, zdravím vás opět ze svého pracovního auta. Poslední dobou sleduju, že se vám z auta ozývám nejčastěji, protože já tady na to mám opravdu klid. Protože vždycky, když přijedu domů, tak samozřejmě pejsek si chce pohrát, vítá mě, pak zase samozřejmě holky, je tam prostě chaos někdy, takže jsem ráda, že vás takhle můžu v klidu pozdravit, vždycky někde z cest, ale dneska jsem v Olomouci, takže mám radost a je středa a je 1. listopadu odpoledne má být asi zase 15 stupňů, takže sranda. Já dneska jdu do actionu a chtěla bych se ještě podívat do DMka, protože si potřebuji koupit nějaký krém s ochranným faktorem na ráno. Já mám doma sami takový 50ky na léto, takovou tu vyšší ochranu a chci si koupit ideálně 20ku, 15-20 faktor, protože nemám, takže chtěla bych si něco pořídit. A dochází mi teďka fakt strašně moc věcí, hlavně z té pleťovky, jo, takže chci to omrknout v tom DMku. A v actionu potřebuju dárečky pro holčičku, protože holky jdou na narozeniny v sobotu, potřebuju nějaký dárečky a action je na to úplně nejlepší. A chtěla bych se tam zase po delší době podívat. Podívám se, jestli ještě mají něco na Halloweena, protože holky mají mít zítra nějakou halloweenskou party. Adventní kalendář, tak to by se líbilo holkám i mně teda. To je dobrý. Já jsem ještě dneska byla v Tesku, potřebovala jsem doplnit takový běžný věci, co nám chybí. Chtěla jsem tam hlavně mandarinky, takže je mám tady. Vzala jsem tam tenhle humus, takhle zase ve slevě, takže vyzkouším, ale myslím si, že tady ten už jsem měla. A mám tady ještě někde jeden, ale teď nevím kde. Tady tenhle humus. Dvě avokáda, dlouho jsme neměli, protože nikde se mi teďka neviděla v akci. Mletý maso mám ještě jedno, teďka jedno používám do jídla, protože vařím. Holkám tady nějaký tyhle ty bombóny, došel nám ketchup, pečivo tady mám, vzala jsem i tady horní kuřecí stehna, rohlíky, olivový olej, šťáva, tady tahle steska, lesní plody, ocet, mrkev, tady jsem vzala ještě jeden chleba ve slevě, ten bude na zítřek. A vzala jsem takhle jedno pomelo, bylo krásný a už je zase taková ta doba, kdy ho budeme kupovat, holky ho milujou, všichni ho tady máme moc rádi, takže bylo za 40. Pak měli za dobrou cenu tyhle ty žervé, ty byly za 20, takový to větší balení, takže jsem vzala příchuť pažitka a příchuť křenu. To bude mít manžel nejspíš do práce, takže takový velký balení, vypadá to jako mazánkový, 150 gramů za 20, tak to se hodilo. A ještě tady mám jablíčka, tak vlastně doplnila. Takže můžu zase píct. No já potřebuji lepidlo. Lepidlo jsem koupila taky, uvidíme, jaký bude. Stezka za 16,90, tady to veliký, no. Bylo tam nějaká výprodej, tak vyzkoušíme. Potom Nelinka potřebovala zmizík, ale ten jsem tam teda v Tesku nenašla takhle samostatně, jenom tady s tím tornádem. Ale to není propisovač. To je jedno, ale tam zmizík, ne? Ten potřebujem. Mě už se nechtělo nikam letět. Tak, jo, zmizík. No, tetovačky, to máme jako dáreček a tady toto jsem našla, a to jsem už měla koupený dřív, to je z actionu a já jsem ještě dneska v Tesku dokoupila čelenku, ukaž Nelly. Pomelo. Pomelo, jasně, holky se těší na pomelo. Jen to už dělala. Tady tuhle, byla poslední a byla za 40, takže. Tady toto je víc halloweenský, nemůžeš tam být jako
na zítřejší halloweenskou party. Tak dobré ráno, máme čtvrtek, 6:45 ráno. Už mi tady vře voda na čaj, na kafe, jo, tak doufám, že se uslyšíme. Já jsem tady ještě vytáhla klobouk na tu dnešní halloweenskou party, co mají holky ve škole. Tenhle klobouk jsme vlastně koupili na dětském bazárku a slouží vlastně na červenice, na halloweena, takže ten se bude dneska hodit, nějak se holky podělí, protože máme ještě jeden klobouk a ještě jedný takový halloweenský šaty nakonec. Takže super, jsem ráda, že už jsme takhle nemuseli nic složitě hledat, že to měly holky hned najít. Takže já jdu za chvilku budit a už si dát ranní kafe. Já mám dneska úplně rozlítaný vlasy, protože venku je úplný fičák, všechno lítá. Je opravdu hrozný vichr. Dneska máme čtvrtek, já vám přeji hezké dopoledne. Už jsem vás teda ráno zdravila, ukazovala jsem vám ten sárinčin halloweenský klobouk. Tak, dneska si to holky užijou, akorát, že to mají teda venku, tak doufám, že to neodfoukne. Já jsem včera už potom nic nestíhala, jak jsem vám říkala, že chci jít do DM-ka koupit si nějaký krém, tak byla jsem tam, něco jsem tam točila, ale nestihla jsem vám to ukázat, takže koupila jsem si kolagenový krém z řady Vital od asi 45+. Říkala jsem si, že zkusím. Hodně jsem váhala nad tím Prostě krém s niacinamidem. Tak, ty tady u lidi koukají na mě. Tak já počkám, abych jako si nepřipadala jako blázen. Tak, dobrý. Takže chtěla jsem si koupit krém s niacinamidem, denní krém. Četla jsem si na něho recenze, takový nějaký, takže mě to úplně jako nepřesvědčilo. Pak mě hodně lákala ta řada s Q10, ale tu jsem teďka vlastně měla od Isany, kompletní celou řadu. Q10 z Rossmana Isana, měla jsem denní krém, noční krém a oční krém, byla výborná. Klidně bych si koupila asi znovu, ale chci zkusit prostě něco zase jiného. Takže koupila jsem si ten krém Vital. Takže já jdu dneska do Actionu, protože tam jsem včera nedošla a potřebuju dárky na ty narozeniny. Teďka jak je podzim a mám to, myslím si, že vždycky na podzim, hrozně suchý ruce, ale úplně jako strašný, že jsem měla úplně takový podrážděný, svědilo mě to a já tohleto fakt mívám vždycky jenom na podzim. Mě na to vždycky pomáhá tady ta neutrogena, je hodně taková výživná, takový příjemný krém, tady píšou lehká textura, ale zkouším na to teďka tady ten výživný balzám Dermafood, který jsme dostali na testování Nelinka na exém. Myslím si, že je fajn, takže ho teďka vozím v kabelce a pořád si to mažu. A dívejte se, je to určitě lepší, než to bylo. Nevím, jestli to takhle půjde vidět, ale já jsem to měla fakt úplně podrážděný, červený. Ta pokožka se mi loupala tady mezi těma prstama úplně a teďka bych řekla, že po týdnu mazání to mám fakt hodně zlepšený teda. Takže za to jsem ráda, protože vypadalo to fakt děsně. Tady ještě možná trošičku mám takový. No to asi nepůjde vidět, já to pak asi otočím tu kameru, ale vždycky si to vozím sebou, máznu. Tady v tom jsou samý dobrý věci. Bambucký máslo, rakitník, avokádo, aloe vera, jojoba. A ta pokožka si fakt mlaská, jo, ta tu výživu potřebuje. Mně se to prostě nikdy nestává, jen ten podzim, no. Tak, vždycky si promažu i nechty, nechtovou kůžičku, všechno. A to, co mi zbyde, tak použiju na rty jako balzám, nebo třeba na suchý oční víčka, na odřenej nos od Rýmy, na tož teda jako taky netrpím, ale jako kdyby náhodou, tak můžu to použít i takhle. Tak, takže mám to takový zvláčněný, vyživený. Dám vám odkaz dolů pod video, protože na tento balzám platí neomezeně můj slevový kód, 15%, minus 15% můžete využít, takže určitě na to mrkněte, pokud vás to zaujalo. Myslím si, že je to fajn. Česká značka, nová značka, přírodní složení, na něco to taky zabírá, na exém, na ty lokální místa. Někdy musíme mazat ten zinek, když to má jako hodně zase takový podrážděný až do krve, tak na to mažem ten zinek a když to má jenom suchý, tak na to mažu tohleto.
a musím říct, že to máme taky teďka v rámci možností dobrý, na to, že podzim, vždycky to máme zhoršený, ale teďka to máme ťukám, jako dobrý. Paprikový guláš, ano, dobře, co tam budeš dávat ještě teď? Nechtej si, Jo, dávali jsme tam ještě rajčatovou pasátu z DMka, takovou tu bez kvotu velkou, že? Ano, bio. Bio, ano, bio z DMka. Co pak? Begumko, jo. Ano, jej. Budeme zkontrolovat, jak fouká. No, dneska fučí. Jo, budeme to zkontrolovat. Jo, Megunko. Tak, poslouchej, no, co to říká ten páneček? No, co to říká? Vždycky zajímá, kdyby uměla mluvit, co by ti řekla. Říká ty slova, já neznám, tak říká pojď. Pojď už ven, už neváš. Říká pojď, to známe, že? Je to hustý teda, pěkně hranám se ještě vodu možná. On to pustí ještě, ta cukrita pustí vodu. Jasně. Takže Marti, tvůj úkol je hlídat. Hlídat. A ještě vám chci ukázat ten nákup z DMka. Tak, co jsem vzala? Co tady nemám? Tak je rajčatová pasáta ve skle, takový to velký balení, DM Bio, ta jejich značka, úplně super, asi za 30, a to jsme teďka používali do jídla. Mi tady bliká světlo, tak se nelekejte. Ono to tak občas problikává, protože je to takový to potkávací. Potom tady mám tenhle DM Bio, jejich zeleninový bujon, ten mám taky ráda. Takže doplňuju, co nám došlo. Co se mi moc líbilo, je tady ta dětská řada. To je naprosto dokonalý to balení, podívejte se, to je tak krásný, jo. Úplně úžasný. Takže to jsme vlastně vzali holčičce do balíčku, jak půjdou holky na narozeniny. Tohle to měli úplně poslední, jo. Tohle to jsou vlastně takový krystalky do koupele. Věřím, že to bude vonět taky hodně hezky, jako ten obal, no. Fakt to vypadá báječně. A potom pro holčičku máme tady ten sprchový gel. Taky se mně líbil ten obal a vůně. Koupila jsem v DMku tenhle šampon z té jejich řady Balea Med bez silikonu, vlastně na takovou hodně citlivou pokožku hlavy. Tady z toho šamponu jsem taková rozpačitá, protože jsem ho už včera zkoušela, byla jsem zvědavá, potřebovala jsem si umýt jako vlasy samozřejmě. Ale já mám pocit, že mě ty vlasy strašně umastil. Dneska z toho mám takový pocit, jako bych si ty vlasy měla mít znova, jo? Mně se ten šampon líbil hlavně kvůli složení. Je tam pantenol, bambucké máslo, vitamin E. To bambucké máslo mě možná mohlo trošku trknout, že to bude asi i hydratovat. Já nevím. Schválně mi dejte vědět, jestli tady ten šampon někdo máte. Já jsem si teda nekupovala na to, na co je určený. Nemám vlastně citlivou pokožku hlavy nebo lupy, ale chtěla jsem prostě vyzkoušet šampon nějaký novej od Balei, který ještě neznám, no. Tak schválně mi dejte vědět, já nevím, no upřímně nevím, co si tady o tom šamponu mám myslet, ještě mu dám asi šanci, asi určitě, když tak ho dám dál třeba kámošce nebo mamce, uvidíme. Chtěla jsem ještě doplnit do lékarničky nějaký cucavý bombony, tak na krk máme oblíbený tady tyhle, se šalvy, stojí asi 18 korun a jsou fajn. Potom za 60 korun máme rádi tyhle, taky vitamin C, Manuka Med, jich tam 24 a ty jsou teda taky moc fajn. Koupila jsem si tam nakonec tady ten krém z řady Balea Vital. Je tam arganový olej, vitamin E, prozralou pleť 45+. Uvidíme, jaký bude po dalším používání. Já jsem ho teda dneska ráno zkoušela a zatím dobrý, takže uvidíme, jaký bude za nějakou dobu. Když tam mi klidně napište, jestli s ním máte zkušenosti, jestli ho někdo používáte, stál asi 70 korun. A já bych málem zapomněla, mám tady ještě tento lněný olej, DM Bio, tak je jejich značka, privátka, asi za 65 korun.
Ten je taky moc fajn, omega 3, dáváme do salátu, Maggi do jídla. Takže ještě tady tenhle olej, který máme osvědčený a kupujeme dlouhodobě. Tak a pojďme na ten action. Dneska to bude asi trošičku víc výživnější, ale já action naprosto miluju. To vy víte a vždycky mi v komentářích píšete, že jste rádi, že u vás není, protože byste tam asi nejspíš taky jako nechali spoustu výplaty, spoustu peněz výplaty, a nebo že litujete, že u vás není. Tak nevím, co je jako lepší, protože jako action, bože, oni tam mají tolik krásných věcí. Ale šla jsem tam hlavně teda pro dárečky k narozeninám, takže vybírala jsem zase něco na tvoření a tak dále, co víme, že ji potěší, a už jsem vám něco ukazovala, že jsem kupovala, takže toto jsou ještě takové doplňky. Tady něco, já mám ráda v actionu tu jejich řadu, Deco Time se to jmenuje, a je to vlastně na tvoření, na vybarvování, jsou tam různé i ty mandaly, říkám to správně, mandaly, takže vlastně takový nějaký bloky, a vlastně toto je taky úplně krásný, asi za 70 korun tady ta sada těch fixů, ale oni jsou vlastně z jedné strany tenký, z druhé strany silný, jestli tomu dobře rozumím, takže takhle. A tady ta mandala na to vymalovávání, to je taky naprosto krásný. Takže na ty dlouhý zimní večery. Co jsme potřebovali koupit nutně, je sprchová hlavice a vlastně sprcha tady tohle. No, takže vlastně kompletní takhle sprcha do vany, co už nám jako došlo, už se to vlastně rozbilo. Takže ve sprše funguje a ve vaně jsme neměli, takže jsme dokoupili. Tohle to tam přišlo asi na 119 a ta sprchová hlavice na 79. Mě to světlo tak strašně roštilo, že to problíkává, jo. Ale já jsem si to teďka tak krásně tady vytáhla, že už to nebudu nikde přemysťovat. Potom tady mám už nějaký vánoční světýlka. To jedno bylo za 22 korun ten metr, takhle i třeba na různou dekoraci, co budeme vyrábět, nebo i holky s babičkama vyrábí, takže takhle. Potom jsem si tam vzala tady takový sáček, kde jsou různé dekorace, a to mám na focení na Instagram, když vám občas nafotím nějaké recepty, tak aby ty vánoční nějak hezky vypadaly. To samé jsem si koupila i tady s těma růžičkama taky na focení. Vzala jsem si tam už takhle jeden malej diář, ano, byl za 20, takovej akorát, já si potřebuju psát jako dost poznámek, takže dost poznámek, ale mám malej diář, no, to je vtipný, jo. Ale mě to bude stačit, takže byl v té akční zóně za 20 a měli tam různý ty diáře, různý barevné motivy, velký, střední, malý, nejmenší, takže takhle. A potom jsem si tam koupila, ta se mi strašně líbila, ta barva utěrka, asi za, ježiš, nevím, kolem 30, moc pěkná. Taková zelená, tmavě zelená, taky taková už třeba vánoční. Když jsme u těch Vánoc, koupila jsem si tam dva plastové talířky, taky nejrůznější barvy, motivy. Já moc nemám ráda takový ty americký nápisy, Santa a tak dále, takže vzala jsem takový nějaký normální. A jeden byl za 22 korun, 22,90 nebo tak nějak, takže vzala jsem bílej a takový zase tmavě zelený, krásná barva. Měli tam ještě červený, modrý, černý, různý barvy. Vzala jsem si ještě tuhle zdobičku, ta byla za 25, je opakovatelně použitelná, což se mi líbilo. Píšou tady zdobící sáček se 7 špičkami, to jsem zvědavá, to se bude na Vánoce taky hodit, nebo nejenom na Vánoce. Vzala jsem tam ponožky, v té akční zóně měly za 59 korun tady ty 3 páry, takže já jsem si vzala šedý. A manželovi jsem vzala černý, kotníčkový, protože já jako tyhle ty ponožky nosím asi nejčastěji, kotníčkový. Ještě jsem tam chtěla nutně koupit podložku do vany, takovou tu protiskluzovou. Ona, tohle to není úplně podložka do vany, ale je to předložka do koupelny protiskluzová. Ale my to budeme využívat jako podložku do vany, doufám, že to bude jako v pohodě, protože Maggi už jsme koupali, a jí to tam klouže. No, takže tohle to vyzkoušíme. Oni tam měli ještě přímodovaný, ale mně to přišlo veliký, strašně veliký. Nebo dlouhý, široký, takže toto by mohlo být dobrý.
Uvidíme, jestli to tak bude fungovat. No, bylo to asi za 90. Ten rozměr je 37x82. Potom jsem si tam koupila, co tam teda miluju úplně. Hned po značce Bright asi jsou tady ty osvěžovače vzduchu a tady ten mě zaujal tou barvou, byl nejvíc vybraný, tak si říkám, že bude hezky vonět, ale krásně voní, opravdu krásně. Stojí asi 42, takže velký výběr osvěžovačů za super ceny. Já jsem tady v této řadě měla ještě Citrus a byl taky naprosto úžasný. Teďka nám právě že došel. Došel nám i Bright, takže zamířila jsem do Actionu a vybrala jsem tady tuhle květinovou vůni. No, je úžasná, takže určitě doporučuju. Možná ten Bright voní asi víc intenzivnějc a další dobu a deal nám vydrží, ale já když jdu Actionu, tak tam prostě vezmu něco takového. A koupila jsem si tam ještě tady ten šampon, který se dá teda koupit už jenom v Actionu asi zřejmě, protože koukala jsem na e-shopy, už nenabízí žádný e-shop, takže tady ten čistící šampon na mastné vlasy. Já nevím, já teďka to mám nějaký divný ty vlasy. Já jsem vždycky měla suchý nebo normální a poslední dobou mastný, tak nevím, jestli používám blbý ty šampóny. Takže chtěla jsem vyzkoušet tenhle čistící šampon od značky Nye, je to taková ta přírodní organická kosmetika. Byl za 54 korun. Tak já už to musím dopovídat na mobil, protože se mi foťák vybil a než by se nabil, tak to bychom tady byli ještě dlouho. Četla jsem tady na tento šampon výborný recenze, těším se na něho, ty recenze tam byly fakt jako vynikající, takže jsem zvědavá, pěkný složení, taky jsem se koukala, takže z toho mám radost, vyzkoušíme. Vzala jsem si tam tenhle malý organizér za 22 korun šedej a holkám už jsem koupila adventní kalendáře, které se mi líbily. Takže tohle je celý nákup. Dneska jsem tam teda nechala dost, ani vám nebudu říkat kolik radši. Ne, asi tisícovku. Tak holky si přeju mafiny, takže uděláme na snídani. Hladká mouka, cukr krupice, tvaroh, citronová kůra, vajíčko, mák, kytřící prášek, olej. Forma na muffiny. Tak, jdeme na to, za chvilku jdeme na svíčák, tak ať to stíháme. Já jsem tam teda musela přidat mlíko, protože ta konzistence, nevím, nemám takovej jako hustý smetanový jogurt, jak se tam píše. Měla jsem jenom tvaroh, takže jsem tam přidala mlíko, ale je to teda strašně dobrý to těsto. Kombinace máku a citronu, citronové kůry mňam. Dědeček! My jsme si teďka odběhli na cvičák, takže jdu pokračovat. Musela jsem vypnout troubu, ale teď zapínám troubu a pokračujeme, protože ještě bude určitě jedna várka. Tak jaký jsou ty mafiny, holky? Dobrý. Výborný, že? Úplně super. Já jsem tady ještě udělala takovou polevu. Měl by tam být moučkovej cukr a citron. Nemám moučkovej, takže jsem to udělala z klasického. A já nevím, pár jsem jich polila, ale už to dělat nebudu, jinak s tím to je teda výborný. I manžel si vzal na noční a říkal, že fakt je to hodně dobře citronový. Citronovou makový jako taky vyvážený. Teďka jsem vám to takhle fotila. Na Instagram nějakou fotku, dám tam recept. Takže no, tohleto si holky vezmou do školy a bude to pryč.